Hezký večer. Vy, co mě znáte, tak asi tušíte, že poslední dny mám takové letní Vánoce. A koukala jsem, že přestože vlastně mnoha lidem v Česku bylo poslední víkend velmi horko, tak si myslím, že úplně nejvíc horko bylo přes víkend a nejen přes víkend a ještě bude stanařům. Jak všichni víte, je to moje oblíbená strana. Tedy strana, na kterou upozorňuji už asi nejdýl ze všech. Strana, která vypadá jako vypadala jako nepopsaný list papíru, jako ta nejčistší strana, ta nejprotikorupčnější, korupčnější strana s tím Vítkem, strana s tím Vítkem Rakušanem, tím hodným, slušným Vítkem. No a já jsem, jak víte, varovala, říkala jsem, že naopak mnoho starostů a znám takové případy, má hodně másla na hlavě a hodně divných případů u sebe. A že naopak vlastně jenom proto, že v regionech nefunguje, dlouhodobě nefunguje lokální žurnalistika, respektive funguje, pardon, ale nefunguje investigativa. Kdysi dávno, ještě někdy před 20 lety, pamatuju, že jakž takž fungovala něco někde, ale vlastně postupem času ti investigativci lokální tě s tím buď praštili, protože prostě se po nich šlo a ono v tom lokálním fungování prostě nemůžete, tam vás to prostě fakt sežere. Takže a samozřejmě na ty lokální problémy se netýkají zase celostátního, jaksi, nebo nejsou to třeba celostátní problémy, takže vlastně není proto místo v celostátním zpravodajství, kde by to mohli řešit investigativci celostátního charakteru až na nějaké výjimky. Takže vlastně z mnoha důvodů vlastně postupně byly ubiti takzvaně, v uvozovkách to berte, i těch pár investigativců, kteří případně v těch regionech zůstali. Takže to je velký problém samozřejmě, který doufám, že se nahradí určitým projektem, o kterém také, řekla bych, v současné době hodně diskutuju a přemýšlím ještě se spoustou dalších lidí z oboru, jakým způsobem tyto problémy řešit, aby vlastně v lokálních podmínkách se tyhle problémy daly zachytit daleko rychleji. Protože mnoho lidí o nich třeba ví, ale nemá všechny kostičky dohromady a vidí jenom část. Vidíte jenom starostu, který má skvělý Facebook, prostě peče hostičky, jezdí na kole každou sobotu. Vždycky to tam samozřejmě jako dá, nikdy nezapomene na svůj Facebook, teda, že je to můj soukromý Facebook, ale vlastně to byl post Facebook. Facebook je sice soukromá platforma, ale všechno, co tam je veřejné, nebo je případně to je vlastně se stává majetkem Facebooku a tak dále. Prosím vás, taky ty keci, když vám starosta říká, že si to tam dává jako soukromně, ale má to tak veřejně, že to může každý vidět, tak mu na ty keci neskočte. Samozřejmě to, co říkám, to se netýká pouze takzvaných starostů, stanařů, nebo těch, kteří jsou různě volně napojení na stan a podobně. To je ještě jedna věc, kterou vidíme v září, myslím si, že to bude velká věc postupně, ale co chci říct, celou dobu vlastně jsem viděla, že a věděla jsem, že mnoho starostů má máslo na hlavě a zvláště právě konkrétně ze stanu. A jak se dostali do sněmovny, tak vlastně oni dlouho tam vydrželi, protože byli v opozici, takže nikdo si jich vlastně taky nevšímal, že jo, oni byli ta hodná, ten demoblok, ty správný, ty hodní kluci a holky. A teď vlastně se začalo ukazovat, že vlastně ty hodní kluci a holky jsou pěkný parchanti. Řekněme si to na rovinu, jo. A tohle je jako skutečně tragédie. A najednou vidíme, že ten hodný Mirek Dušín, který tam má ten Vít Rakušan, který tedy jaksi měl být ten Mirek Dušín a ta jeho banda těch rychlých šípů a celá ta pětikolka, ale teď se budeme teda bavit hlavně o stanu. Tak vlastně ono to nebyly rychlý šípy, ono to bylo vlastně bratrstvo kočičí pracky. Že jo, Vítku Rakušané? Pracka, kočičí pracka, bratrstvo, žádnej Mirek Dušín. Štětináč, Bohouš, teď mi vypadlo, jak se jmenoval, Bydlo, takže tak. Nevím, Štětináč, Bohouš, Bohouš by mohl být, že jo? Takže máme Bohouše, Štětináč, Bydlo, nevím, těžko říct. Možná, že je Bydlo třeba je vysoké, já jsem ho nikdy osobně nepotkala a ani nehodlám, já se s takovýmahle lidma bavit zbytečně nehodlám. Tak, toxický lidi se snažím poslední dobou eliminovat a není to snadný, protože jich je hodně všude. To je jak na všech kontinentech mimochodem. Takže budeme dát, čili stanaři mě udělali radost, hlavně proto, že konečně se ukázalo, co všechno dělají a já vám garantuju, že to, co vidíte, je špička ledovce. To je na tom ten pruser. Teď vám řeknu, co mají společného ANO a stanaři.
Tak, stanaři, tady bych chtěla poděkovat stanu, že se tak strašně snaží, aby se Ukrajinci cítili v Česku jako doma a ukazují, jak fungují správně politické strany prolezlé korupcí. Je to skvělé, je to úžasné, ale nemyslím si, že to je úplně OK pro občany Česka, kteří přece jenom by úplně toto asi nechtěli. Přece jenom Petr Fiala a jeho pětikolka říkali, že nás všechny povedou, no, tak všechny, já úplně nejsem jako klasický občan Česka, ale i povedou na ten západ, akorát jsem netušila, že to vemou přes Ukrajinu, jako on se asi plete světové strany, takže západ je podle něj asi východ, nebo já nevím, no. Každopádně, jako super, no, každopádně je to skvělý a je fajn, že pan Gazdík, ministr školství, tady ke konci školního roku vymajzne, bohužel zůstane poslancem, bude mít 2 měsíce prázdnin, kdy mu poběží 100 000ový plat každý měsíc, jenom tak, takovýmuhle člověku. Umíte si to představit? A pak bude vystudovat ve sněmovně do konce období, bude tam sedět na zadku, dostávat měsíčně 100 000. Wow. Drsný, co? Ale může nás těšit, že teď, když bude doba dovolených v létě, tak nebude mít s kým jezdit na dovčů, protože mu pozavírají kámoše. Takže blbý, ne? Ale může třeba vyrazit s rodinou, jako jo. Takže asi tak. Takže dobrá. Takže ministru školství již brzy bývalému zaplatíte z vašich daní dovolenou, teď už bez kámošů. Bude se muset najít nějaký slušný. Tak, no ale to nebude moc hledat ve stanu, jako jo. Takže tak, čili vlastně ty mě udělají radost. Mimochodem, já jsem se chtěla trošičku, no samozřejmě jsem chtěla se mluvit hlavně o Anglii, ale on to je těžký, protože ty stanaři mi udělali fakt radost. Já tomu říkám radost, on je to teda vlastně na jednu stranu radost, protože konečně se začalo projevovat, jo, konečně se z nich začal zvedat ten závoj, který na nich byl, jako když se dělali ten mýtus, jako oni jsou ty úžasní starostové, jo? Protože obyčejný člověk kolikrát pomalu ani neví, kde je starosta, nebo zhruba to ví. A samozřejmě ty starostové se vždycky pochválejí a investigativa žádná, takže vlastně vy nevíte vůbec, co ten váš starosta doopravdy dělá. Vidíte jenom ty pozitiva. Radnice se taky chválí, logicky, já byla taky tiskovou mluvčí, samozřejmě, že bych nikdy nevydala něco, co by bylo špatné. A když jsem pak začala vidět všechny ty sračky, co na té radnici jsou, a to jsem jako ještě viděla jako část, tak jsem vlastně v podstatě víceméně okamžitě, jak to vypadla. Protože já nejsem člověk, který kryje ty sračky. Vy se můžete rozhodnout. Kryju sračky, žiju s nima a nebudu od nich. Lidi se dělí na tyhle zhruba 2 kategorie. Tak, no, stanaři, myslím si, že víme, ve které jsou kategorii, šmoulové jedni. Takže mě udělali velkou radost. Konečně prostě to, co jsem viděla, nebo některé věci, co jsem viděla, to jsem teda úplně neviděla. Já jsem netušila, že mě tak mile překvapí. Jo. Já myslela, že na ně začnou takový jako trochu menší kauzičky, ale oni to rozjeli a to je super. Protože tím se zničí ještě před podzimními volbama a bude to jednodušší, protože takhle už se nestihnou rozkrejt prostě všechny sračky, které se jako dějou. Takže tak, já jsem právě měla velký problém v Chebu, je opravdu velice problematický starosta, který je nasoslý na stan. Jsou takový ty uskupení, volby pro město, alternativa, tyhle ty zoufalci. A prostě ty, když viděli, že stan jde nahoru, tak se do něj přisosali. A ty opravdu to, tam se děli strašně, strašně sračkovitý věci. Jo. Oni sice ty lidi, prostě ten tam šel, jako svatý Antoníček, se mu říká, on šel, že půjde, jo, Jalovec prostě půjde, ježišmarja, já tady je tolik korupce, hnusných věcí prostě, jo, ten rob severozápad, to je tak hrůza, tady se dělají lavičky, jedna lavička a stojí tadyhle prostě 200 000, já nevím co všecko a takovýhle jako různý věci, tam těch bylo víc, kritizovali, teďko mimochodem doufejme odcházející starosta, doufejme, držme palce Chebanům. Tak vlastně lavička, kterou si nechal postavit, ještě si dal jako vlastní nápad, taková jako zvláštní vtipná historie, ty vám někdy popovídám, když budete se chtít pobavit stanařskýma historkama, kterých mám hodně a konečně je můžu říkat, že konečně už mi lidi neříkou, ale ten stan, to je možná omyl, tak to je možná, to špatně vidíš, jo. To je takový to, jo, prostě ten gaslighting. Takže Šmudla si nechal udělat lavičku tam, kde rád chodí, betonovou, ošklivou, šerednou, za 190 táců, jako jo. Ještě si nechal snad architektu nějakým navrhnout, nebo co, nějaký Šmudla. Takže prostě a takových věcí, to je takový jako viditelný, to je taková blbost, jo, prostě nějaký, víte co. Pro město Cheb nějakých 200 táců, 100, 200 tam někde hodit, jim to je úplně fuk, je to ukradený, ty neřešej prachy. Takže když se jedná takhle o veřejný majetek, samozřejmě. Samozřejmě to, že prostě lidem, kteří jsou vlastně na městský teplárně, nebo s 50% vlastněným městem, to, že jim prostě zdražili elektriku, protože
co tam měli ze svého ještě skvělého člověka, tak jim tam prostě prohlasila. Vůbec jim nevadilo, že nakupují za spotové ceny a teď těm nebohým lidem neuvěřitelně zdražili prostě plyn a vytápění. A neuvěřitelné sračky se tam dělo, to jim vůbec nevadí. Jo. A ještě to omlouvají takovými neskutečnýma věcma, jako že když oni za to nemůžou, že to je z půlky vlastně firma soukromá, ale tam mají 50%. Takže jako a teď se tváří starosta, že on nic, on vlastně nic, on je v pohodě. Takže samozřejmě konečně ty lidi nasral, protože s prominutím řeknu tohle sprostý slovo, protože konečně pochopili, co to je za člověka. A hlavně se jich to konečně dotkla jejich peněženky, no tak ty pro něj určitě budou hlasovat. A takových věcí je strašně moc, jo. To je jenom prostě tadyhle příklad, jeden příklad stanu, jo, prostě, nebo senátor Plevný za Cheb, prostě, který dokonce, víte, Ček Rakušan ho jmenoval, že by mohl být on nebo Drahoš by mohli být ministrem školství. No tak to byste viděli, jako. To byste viděli, opravdu. Přijďte se podívat na šeredný autobusový nádraží do Chebu. Jo, říká se tomu Rudá hvězda. Jeden ze zajímavých projektů, který si strašně proloboval, páně Plevný, a takových je spousta, který byl dlouho i mnou a bohužel jsem mu velmi pomáhala, velmi jsem za ní lobovala, dokud jsem nezjistila, co to je za matroš. Takže z mýho úhlu pohledu, já jsem volič, nebo nejsem jich volič, ale já jsem vlastně velmi, velmi jim fandila. Dokonce jsem jim i se snažila pomoct. Ale v momentě, kdy jsem pak zjistila, že oni nejdou čistit tu radnici, že oni ve skutečnosti podrazí, koho můžou, dokonce i nejenže z opozičních partnerů, z koaličních partnerů, úplně všechny možný. A nakonec prostě jsem zjistila, co to je za sračky, ale vy nemůžete to těm lidem říkat, protože pro ty lidi byly poslední možnost. Oni si říkali, wow, tak se zlepší chebská politika. A teď vidí najednou, že to je snad ještě dokonce říkají kolikrát, že to je ještě horší, než to bylo, což je fakt tragédie. Protože oni dělají víceméně plus minus to též, ty věci, které vytýkali svým předchůdcům. Jo? A to je prostě fakt na dlouhý lokte. Určitě podívejte se, jestli máte, podívejte se opravdu kriticky na svý starosty. Uvidíte prostě, že Cheb máte všude. Jako jo. A to vám říkám, to prostě to ani, to byste ani nepobrali, co všechno tyhle ty neuvěřitelné lidi v Chebu dokázali udělat. Jako. Ale já se nechci věnovat moc Chebu, já jsem vlastně do toho ani moc nechtěla zabrousit, spíš jsem jenom chtěla vysvětlit, že vlastně bylo strašně těžké těm lidem to vysvětlovat, takže já jsem to po nějaký době prostě vzdala. Taky jsem stopla natáčení, protože původně mým natáčení měl být hrdina, prostě chebský současný starosta. A já jsem při tom natáčení zjistila, co to je za člověka, co dělá za věci, kde mi i dokonce i lidi z jeho koalice, i ty nejbližší, mi říkali neuvěřitelné věci. Takže jsem řekla, hele, stop, uvidíme, nechám to běžet, nechala jsem to běžet. A myslím si, že jsem znechucená opravdu. Takže místo happy endu tam jako mám takovou trochu díru, ale já si ten happy end nakonec udělám jinak. Bohužel pro Cheb nebude žádný happy end, politika, nic úplně jiného. Ale zase tady už trošku jako předbíhám a skáču. A já vám jenom chci vysvětlit, proč jsem sledovala vlastně paradoxně, i když vlastně v Chebu už jako nebydlím nebo v Česku se tolik nezdržu, tak i proto vlastně jsem tam jako sledovala a proto moc dobře vím, jakým způsobem ty úžasný a super stanaři fungovali. A proto já jsem úplně jako, já jsem byla vlastně svým způsobem ráda, že zvolili v rámci pětikolky, protože jsem si řekla, konečně, teď vyjdou i z té opozice, z toho stínu a najednou prostě se jich začnou všímat, že jo? Takže dokonce i celostátní novináři. A povedlo se. Takže já jsem hrozně ráda a to je vlastně, proč jsem ráda. Já jsem takhle, jsem znechucená, protože nejhorší to je vlastně, že i ty voliči pětikolky, tak si podle mě najednou uvědomují, přesně mají tu deziluzi, co se dělá Chebanům. Těm spoustě lidem, který prostě věřili, že mají nějakého toho svého svatého Antoníčka, že mají toho svého trpitele, spasitele. A nakonec vlastně zjistíte, že ten trpitel spasitel likvidoval ty Babišáka, ty Lenty, jenom proto, ne, že by jim vadilo, co dělají, protože oni to dělají taky, ale líbilo se jim vlastně, potřebovali odbourat nějakého svého jako konkurenta. A protože lidi jsou naivní, tak řekli, on je zlej a pořád ukazovali na to, on je zlej a pak říkali, a my jsme ty hodní. A lidi jim uvěřili, což je přirozené, je to v pořádku, já jim chápu. A takže jste prostě některý z vás je zvolili a co? Prostě naprostá tragédie, chvilkaři, ještě dokonce chvilky pro demokracii, ty zoufalci ještě nabádali lidi, aby kroužkovali, když dostali za to pokutu, teďkom vlastně od soudu, tak i když mají 5 milionů na účtě transparentní, takže brají u lidí a tím dají na tu pokutu, nejsou schopní ani připustit, že ovlivňovali průběh demokratických voleb nezákonným způsobem. A ještě jim pomohli
stanařům, samozřejmě stanařům a lidovcům, že to byl účel prostě, to jako jasně lidovci, chvilkaři jsou, rovná se taky hodně jako lidovci církev, že to je jasnačka. Takže vlastně jim pomohli, dostali tyhle ty korupčníky tam, kde jsou a ještě jako mají pocit, že udělali něco pro demokracii. Mně se chce zvracet, mně se chce skutečně zvracet nad chvilkařema, nad všema těmahle blbcema, který prostě dupají tu demokracii a ničí to. A mimochodem ještě, abych vám řekla, tak právě to vtipný je, že třeba ten chebský svatý Antoníček, zase nějaký hrdina, tak on strašně samozřejmě brojí proti Babišovi a ANO. Víte, kdo byl jeho první koaliční partner? ANO. Ne, nedělám si srandu, aňáci. A víte, jak to skončilo? Myslíte si, že kdy začaly nějaký ty kauzy, takže od nich dal ruce pryč? Ne. V roce 2017 to celé se vygradovalo tak, že vlastně oni, ANO, naopak opustili svatýho Antoníčka. Svatý Antoníček se strašně naštval, protože někdo si dovolil opustit jeho koalici. Jo. Nebo dokonce, počkejte, ono to bylo tak, že oni byli původně ještě s tamtěma, pak se ODS, ČSSD, že jo, pak se vlastně zase to, a pak se vlastně vrátili zpátky, mám pocit. Já teď jsem to možná trošku zeptala, ale to je jedno. Prostě oni s nima byli v koalici a svatýmu Antoníčkovi to vůbec nevadilo, co se děje. A až teprve oni se na něj vyflákli, protože on byl už tak jako absurdní, choval se jak, víte jak, prostě úplně hystericky. A já jsem pak, když jsem začala nahlížet do toho zákulisí, tak jsem začala zjišťovat, co ve skutečnosti on dělá. A že takový to jako navenek, jak on se chová jako hrdina, že to je úplně jako celý jinak. Takže já jsem pak, to, co udělali, bylo zprostý. Jo, to, co udělala koalice, ANO. Oni udělali novou koalici s ODS-kou, ČSSD a komunistama, což bylo teda jako fakt absurdní koalice. Úplně na absurdní strany se spojili. Ale já jsem opravdu tenkrát v roce 2017 jsem si říkala, chudáček. Oni se proti němu spojili. A pak jsem vlastně zjistila, jo, a že oni je opustili jako koaliční partneři a přidali se to ANO právě proti ním, protože on byl pro ně už tak toxický i pro ty chebský aňáky, že se na ně prostě vybodli. On úplně prostě logický projekty tam sabotoval a choval se úplně hloupě, jenom protože prostě potřeboval na sebe upoutat pozornost a chtěl za sebe dělat hrdinu. Takže ale to je dlouhá story, která začala tím, že už byl předtím kratince starostou, protože vlastně udělal si renomé na tom, že starosta ČSSD, který předtím byl nějakým způsobem spojený s ROP Severozápad, tak vlastně odstoupil a bylo to celý jako vlastně, a on byl se pořád tvářil, jakože ten hrdina, co zachrání. Je to celý úplně jinak. A jsem ráda, že to je takhle teďko vidět. To smutný ovšem je, že vlastně, a nevím, jestli se situace, která je chybu, bude opakovat, nebo bude opakovat, bude dít i na celostátní úrovni. Trošku se bojím, že postupně vlastně všichni ti, kteří volili, řekněme, pětikolku, teď to zjednoduším, stejně jako chybu, když volili svatýho Antoníčka a všechny ty jeho hrdiny, mimochodem koalice samozřejmě s Pirátama, který jako neudělali nic kloudného, transparentního v chybu, taky nic, to je úplně, kdyby tam nebyli, tak se všichni spíš uleví se všem. Takže vlastně obrovský spíš zklamání pro spoustu lidí, jejich voličů. To je na tom to nejhorší, že ty jejich voliči najednou vlastně nemají koho volit. Protože vlastně mnoho lidí se v ně jakoby věřilo, že? A mně přijde, že se opakuje trošku ten efekt, který byl někdy zhruba před 10 lety, což už je 10 let, víc lehce, kdy vlastně taky, že jo, prostě už lidi byli pak naštvaný postupně z ODSky, ČSSD, že jo, tak byly potom ty volby, že byly ty věci veřejný, ANO a tak dál, všichni ty, jak se tvářili protikorupčně. Vzpomeňme si třeba ANO, co je zajímavé, že ANO má společného se STANem. Tak ANO bylo původně protikorupční strana, taky z různých vlastně lidí, lehce i oportunistů. A strašně vlastně to vypadalo jakože dobrý, že jo. Potom vlastně se na ně začaly být vlastně taky samotný ty kauzy, pak je začaly opouštět nějací lidé. A v podstatě Andrej Babiš pak chodil, že jo, říká, že jo, nikdy neodstoupím. No a jak to máme u STANu, že jo. Oni hodný, prostě ty skvělí, taky protikorupční. No a pak na ně zase kauzy, všichni odcházejí. Ale vrchní Vítek Rakušáně neodstoupí. A to dokonce jako Babiš ani nechtěl ministerstvo vnitra. Vzpomeňte si, oni snad nikdy neměli, že jo, ministerstvo vnitra. Myslím, že ne, že jo, pak ho mělo ČSSD. A vemte si, že vlastně první, co chtěli staňáci, tak bylo ministerstvo vnitra. Já vím, že mě to docela překvapilo, protože jsem si říká Rakušan, teď on nemá žádnou kvalifikaci na ministerstvo vnitra, že jo.
A první, co udělal, ještě než pomalu snad si sedl na křeslo ministerský, tak vyhodil přece, vyrazil nebo nechal odejít ředitele, jo, policejního. A vím, že všichni říkali tenkrát, proč zrovna jeho a proč takhle, když se ještě ani pořádně nerozkoukal. Asi doufal, asi myslím si, že asi tušil, už chápu prostě, proč chtěli stanaři tohle ministerstvo. Aby se pokusili se skrýt ty svoje sviňárny. No, jako podivu se to nepovedlo. A možná, že paradoxně ještě, co všechno by vlastně vyteklo, vylezlo. Oni se tvářili, to bylo vtipný, se tvářili, že to chtějí, protože půjdou po Babišovi. A ve skutečnosti to bylo tak, že oni si chtěli chránit vlastní zadky. To je fakt nechutný. Jako chce se mi zvracet velebnosti. Blade, velebnosti. Skutečně jako, je to vlastně jako tragédie, protože já třeba vlastně jako volič, naštěstí nejsem jejich volič, ale jako já nemám de facto na zastoupení, že jo, jako pořádný ve sněmovně a tak jako, když víte, jaký jsem měla preference, tam vlastně nemám žádný strany. To dopadlo jako tragicky, ale vlastně dobrý prostě, jo, jsem schopná, jako já nejsem člověk, který by si trval na svým, prostě respektuju výsledek voleb a že já tam nemám vlastně pravicovou stranu, že jo, tam není jako klasická pravicová, řekněme středně pravicová strana, tam není taková ta, která by se starala o svý občany a nenabopnávala stát, taková strana tam bohužel není a asi hned tak nebude, protože Češi jsou spíš levičáci, konzervativní, takže jako smůla, no. No nic, no, tak to jsem jako vlastně chtěla říct a nevím, děsí mě vlastně představa, co bude dál, protože zemi vládnou, zemi, kde ministerstvo vnitra ovládá největší protikorupční, největší korupčníci v zemi, který mají styky s tak podivnýma lidma, a to říkám velice jemně, to jako, a ještě se tváří, že mají skrz napříč zemí ty úchvatný starosti, starosty, který se tak starají, jo. Nevím. Víte, já bych hrozně chtěla jako skončit nějak pozitivně. A fakt se jako aspoň pozitivum vidím, že se raduju trochu, jo? Že to je aspoň vidět. Ale jak říkám, ono to moc jako radostný není. I kdybych vlastně byla docela ráda, kdyby se tato vláda rozpadla, což ona se asi rozpadne, jim dávám rok maximálně. Ale ten problém prostě je copak, že jo? Ta země jako se řítí do sraček ekonomických a tak nejen Česká republika, ale jako všichni. A jako přijde mi, že tady všichni čučí a vlastně si akorát snaží zachránit svoje zadky. Myslím tím teďko ty nahoře ve Strakovce a tak kolem, jo, ministři. A mně přijde, že ta pětikolka vůbec neřeší svoje voliče, ale vůbec. Oni je vůbec neřeší. To je prostě ta prostá tragédie. No nic, takže takhle bych to nějak řekla. Co se týče ještě Británii, tak třeba Boris Johnson teďko byl na Ukrajině, tam udělal výlet zase, že jo, jsem setkala s prezidentem a tak dále, s tím oligarchou, co řídí tu zemi, Zelenský, nebo jak se jmenuje. A co vždycky na každý, vždycky udělal si nějaký telemost na nějakou telekonferenci, pak každý všechny jako seřve, že málo pomáhá a tak. No a tak se tam vlastně pořád něco jedná, pořád něco dojednává, ale Britům dochází hodně trpělivost, protože už vlastně oni se ptají opravdu jako spousta věcí k řešení v Británii a on si prostě řeší tohle. Boudžovi se prostě líbí ta krize na Ukrajině, protože kromě toho, že se snaží řešit si tam nějaký, jak už jsme říkali, nějaký zájmy, doufá, že Evropská unie krachne a dost dobře se to může stát, minimálně eurova se může zbořit brzo a eurozóna může exnout, to si myslím, že může být hodně reálný scénář, možná rychlejší, než jsme si mysleli a možná eurozóna spadne rychlejší, než Bitcoin na nulu. Nebo Bitcoin na $5,000 za Bitcoin, takhle, aby jsem byla přesná. Schválně, přemýšlím, že se vsadím. Evropská, že bych to řekla takhle, Evropská unie, nebo takhle, ne Evropská unie, ale eurozóna klekne dřív nebo díl než Bitcoin, možná dřív, než Bitcoin se dostane na $5,000 za Bitcoin. Tak, takhle bych to řekla. Tak uvidíme, jestli to je to drastický, prostě drastická předpověď, jestli se vyjde. Nebo spíš tip, nebo tak. No, takže uvidíme a myslím si, že vlastně
Mojo podle mě očekává, že pak začnou v Evropské unii nepokoje a země začnou odcházet z unie a on bude s nima zakládat něco nového. Jak říkám, bylo by to fajn, protože nějaký normální nezávislý společenství, jakým původně to evropské společenství bylo, a ne vlastně ten šílený superstát, který jak se ukazuje, a myslím si, že eurozóna brzo ukáže, že to prostě nefunguje, že tak rozdílný státy s tak různým rozdílnou ekonomikou, jako jsou jižní a severní státy například, nebo východní, západní státy v Evropské unii, prostě nemůžou fungovat v jednom společenství, že musí si každý řešit svou ekonomiku specificky, protože je specifická. A teď se ukazuje ten obrovský průšvih, že ty země, na rozdíl třeba od Česka, od Británie, od Ameriky, si, nebo i dalších zemí, které jsou v unii, ale nejsou v eurozóně, že jo, Polska, Maďarska si vlastně nemůžou, oni si nemůžou dovolit zvýšit vůbec hejbat vlastně s úrokovýma sazbama, musí čekat, co na to, jako to je centrální banka. To je úplně absurdní. Jo? To je absurdní. Protože Němci by si klidně mohli zvednout úrokovou sazbu a pomohlo by jim to. Že jo? Ale nemůžou, že jo? Protože a naopak prostě Itálii zabije, jestli se zvedne prostě úroková sazba i maličko. Ty by potřebovala si ji držet nízko. Řecko. Tohle bude prostě obrovský průšvih, obrovský. Takže já si myslím, že Bojoova vize možná bude dobrá a samozřejmě on sází na to, že, protože je jasný, že už teďko prostě se ty vlivní zásadní země, jako jasný, že Německo, Francie, Dánsko prostě absolutně nevezmou, nechtějí prostě, oni si to umí spočítat, že jo, kolik by stálo Ukrajina prostě v Unii, jo. Takže dokonce už i říkají, že je to skorumpovaná země, nevím, kde na to přišli, že myslím, že už to říkat může zase, myslím, že už to začíná. Aspoň v Unii se to už může říkat, Česku možná ne. Takže i když pan Rakušan, možná, že teďko nebudou tolik zavírat nebo jít po lidech, kteří šíří dezinformace podle pana Rakušana, nebo tak, protože přece jenom myslím si, že pan Rakušan a ministerstvo vnitra musí tušit, že si musí nechat spoustu místa vězení, aby se jim tam vešli všichni ty stanaři, kterých se pak ještě projeví jejich další směřování a úžasné projekty a tak dále. Takže přece jenom pan Rakušan by měl mít tady výtek, by si dávat pozor, aby úplně ty vězení nebyly přecpaný, aby nemuselo jich být potom tolik na celé a aby to tam měli pohodlnější, jo? Protože oni ty stanaři jsou trošičku zhejčkaný, tak aby nemuseli prostě se tam mačkat s ostatníma. Takže tady si myslím, že tak a takže snad už se to může říkat, snad na chvíli otupí se tenhle informační jaksi ten censorship. No a co se teda týče toho Bojoova a tak, takže si myslím, že on čeká na tu chvíli a myslím si, že Ukrajině až dojde trpělivost a to dojde, protože oni už brzo prostě nebudou sponzorovat ostatní země a taky jim dojdou vojáci, vlastní lidi, přirozenou cestou, bych tak drsně řekla. Myslím, že bude naštvaný z postoje Unie a pak si myslím, že Bojoovi do jeho čekající náruče možná lítne. Jako. A pak to může být klidně začít být docela zajímavý mazec a už to najednou nebude ta Evropská unie, NATO a ostatní státy proti Rusku, ale to může potom začít různě. Británie pak může být, bude Brusel, Washington, Moskva, Londýn. A vůbec to nemusí být válka studená, jako byla mezi dvěma stranama. Těch stran může být nakonec jako víc. Jo. Nezapomeňme prostě na Indii a další země, které mají dost silný vazby Británii. Znova opakuju, není to sranda. Nemluvě o tom, že nejvíc zatím ze všeho vytřískává Čína, která má teďko docela dost jako ruskýho plynu, ropy, já nevím čeho všeho. Že jo. Takže tak. No a takže oni možná, že se Bojo ukáže jako svým způsobem vizionář, abych mu to nebrala, i když si o tom taky myslím svý, tak ale možná budeme mile překvapený, nebo nemile, nebo nějak. Se už úplně bojím mluvit o tom, jak. Ale každopádně jako Británie je to průšvih teďko vlastně ten týden, 3 dny v týdnu, vždycky obden, prostě je stávka vlaků, takže nejezdí vlaky. A nebo
nějak jako náhradní přepravy a je to peklo, protože vlastně chtějí, že větší platy a tak dál. Teď nedávno skončily stávky hromadných podniků metra londýnskýho. A samozřejmě taky stoupají prostě ceny, hlavně energie, musí se řešit ty věci. Ale hlavní problém je, že jako stoupá chudoba, že jo. Prostě je hodně lidí, asi jako už, ty většinou ty hodně chudí, jo. Tak samozřejmě pro ty je to jako neúnosný a Británie je hodně, hlavně většinou i z řad migrantů. A jako může to být jako hodně velký problém. No, jako nejenom z řad migrantů samozřejmě. Ale většinou těch jako nejnovějších, který přišla, takže to ještě se může taky vygradovat a další problémy jako těch je jako řada. Jo. Takže Boris Johnson na jednu stranu dělá politiku, která se ukáže až v dlouhodobém horizontu. Uvidíme, jestli měl pravdu nebo ne. Já z toho moc nadšená nejsem, z toho, co chystá. Na druhou stranu, pokud to dělá proto, že chce založit novou jakousi jako unii, spíše společenství volný, tak to zase mně přijde sympatický, to jsem čekala. To dokonce chtěl i jako Nigel Farage a tyhle ty. Že to by bylo dobrý. Jo. Ovšem s tou Ukrajinou je to trochu děsivý, ale je pravdou, že oni mají velký kus a ten se bude teďko dělit. Takže možná, že se ukáže jako vizionář, ale až tak zpátky za 2-3 roky. No, a uvidíme. Takže to asi k tomu. Přemýšlím, co ještě. To byly asi ty, jo, to byly vlastně zásadní věci. Myslím, že jsem toho řekla víc než dost. Jo, tak. A ještě jsem vám chtěla říct, že vlastně příští video bude poslední před prázdninama. A příští týden úterý. A pak budu během prázdnin, samozřejmě taky, budu něco vysílat, to určitě, ale nebudu mít pravidelně videa, nemusí to být pravidelně vlastně vždycky v úterý v 8 hodin českého času, 7 britského. Může to být, bude to třeba jednou ob týden, nebo možná i třeba jednou za měsíc. Uvidím, co bude, k čemu se bude nutné vyjadřovat, jestli to bude divoký nebo ne. Chci si dát totiž trošku pauzu od politiky, protože vlastně člověk to musí pořád nějak sledovat, aby to mohl komentovat. A já už jako... Já jsem vlastně, mě i uklidnili ty stanaři, protože jsem si řekla, že když už lidi a novináři konečně to začali řešit, i když jak která média, ale musí, tak konečně vlastně začali to řešit a tím pádem vlastně už na to nemusím tolik upozorňovat nebo tak na svým malým blogu, který sleduje 5,5 lidí, ale přesto už jakoby mám pocit, že už není nutný ukazovat, že stana není křišťálově čistý. Teď už si vlastně udělají média svoji práci a vy už víte, jak to je, takže z toho důvodu mám pocit, jako že vlastně už jako nemám tu tendenci něco o nich jako říkat. Jo. A chci si užít prázdniny bez toho, abych musela na tyhle ty hajzlíky prostě politický myslet, promiňte, že to tak říkám. A tímto se omlouvám tím slušnějším samozřejmě, ovšem prostě pořád držej basu v jedné straně, no a těžký to je. Takže příští týden samozřejmě ještě v úterý video a pak si dám prázdniny a pak až myslím, to je asi 6. nebo kdy v září bude další video a pak budu zase pravidelně vysílat, ale do té doby, jak říkám, není to tak, že bych nevysílala, ale bude to nepravidelně a nahodile, jo. Trošku si potřebuju taky odpočinout a mám tam nějaký projekt, kterýmu se potřebuju věnovat, pracovní. Ale hlavně si potřebuju vlastně vyčistit hlavu. Ono to asi stejně budu koukat, stejně budu něco dávat na sociální sítě, na Twitter a tak, ale na Facebook případně Janina z Londýna, ale věřte mi, že nebudu úplně zahálet, že tam toho mám hodně a budu pro vás mít potom aspoň nějaký zajímavý perličky. Takže hezký večer a krásné letní dny vám přeji Janina z Londýna a příští týden ještě pravidelně, v pravidelném čase naslyšenou, naviděnou.